Takže ahoj, já tě vítám u mýho dalšího programovacího videotutoriálu na programování v Pascalu. Naposledy jsme probírali podmínku case a zapomněli jsme, nebo spíše se vracíme k dalším možnostem cyklu a to je repeat until, což je vlastně opakování dokud. Funguje to tak, dost podobně jako cyklus while, o kterém jsme se bavili. Cyklus while funguje, že se opakuje podmínka, nebo spíše opakuje se cyklus, dokud podmínka není, nebo spíše dokud podmínka platí, tak se cyklus opakuje. To je u cyklu while a je jedno, kolikrát se ten cyklus while zopakuje. A to samé je u cyklu repeat until, že vlastně je úplně jedno, kolikrát se musí ten cyklus zopakovat, ale ten funguje úplně opačně, že dokud podmínka není splněná, tak cyklus vlastně furt jede. Jo? Začíná to klíčovým slovem repeat, pak jsou nějaké příkazy, pak tu máme teda to until, no takhle, until, a pak následuje podmínka, za kterou je středník. Je to jednoduchá syntaxe, já to tady uložím. Tak. A my si to ukážeme na jednoduchým příkladu. Budeme dělat nějaký program, který bude něco furt opakovat, dokud vlastně se podmínka nesplní. No, uděláme si nějaký rychlej početní, nebo spíše, ano, početní program. A začneme teda zase příkazem write no, kdy mezi apostrofy teda zapíšeme nějaký text, aby uživatel věděl, kde se vůbec nachází, že jo, zapne konzoli a co mám dělat, že jo. Nevíš, že má stisnout enter nebo skočit z okna, takže zadáme mu tady program na simulaci funkce cyklu repeat until. Takhle to bude asi nejjednodušší. Right. No, já tady zase udělám nějaký ty pomlčky, aby to vypadalo trošku. Hlavně nezapomínat za příkazem středník, je to strašně důležitý, jinak vám to bude vyhazovat chyby. A začneme teda tím, že uživatel napíšeme, že pro spuštění cyklu, nebo napíšeme mu nejdříve, co program bude dělat. To je asi první myšlenka toho, jak vůbec budeme programovat, že jo, nevíme, co budeme dělat. Budeme dělat program, který bude, já už mám teď jako v hlavě tak představený, že bude na nějakým čísle, dejme tomu třeba 50, a dokud vlastně nebude splněná ta naše podmínka, třeba že nějaký číslo je větší jak 50, už to moje číslo, který se bude furt načítat, jak bude větší jak 50, tak cyklus končí. Jako kdybyste to měli s vodou. Nalejváte do hrnku vodu a jakmile víte, že jste na okraji, musíte skončit, že jo, jinak to přiteče a to nechceme. A to samé bude fungovat u našeho cyklu repeat until. Akorát budeme furt načítat čísla, nebudeme do toho dávat žádný hrnek. No, takže napíšeme teda program pro načítání čísel od 0 do 50. Zase to dáme do 20. To počítání bude rychlý, neuvidíme ani, nebo uvidíme, já to vysvětlím. Už jsme probírali jednotku CRT, kde jsme využívali delay, jakoby odezvu, jo, časovou. A to použijeme v našem cyklu repeat until, takže pokud jste viděli tutoriál o jednotce CRT, tak bude jednoduchý a budete určitě chápat to, proč použiju některé funkce. Tak, takže write no. A tady jenom zadáme pro spuštění cyklu stiskněte klávesu Enter. Je jednoduchý. Tak. Ještě tu hodím tohle, akorát že dám bright. No a teď začne ta naše zábava.
Takže dáme readla, no. Kdy program teda bude čekat na stisk klávesy Enter, aby vlastně cyklus mohl být zahájený. No, budeme načítat čísla. Musíme načítat z nějakých proměnných, jo. Takže si deklarujeme proměny. Deklarace proměnných začíná tak, že začneme začneme klíčovým slovem var. Vám jsem se to teď trošku zamotal. Začneme klíčovým slovem var. Následuje další a to je název proměnný, takže dáme třeba A a datový typ integer. Tak. No a teď použijeme teda ten náš cyklus, takže repeat. Teď začne náš příkaz, třeba write, kdy vypíše pokaždý to Ačko, pokaždý, kdy ten cyklus se bude muset opakovat, takže vypíše, že A je 0, začínáme od 0, že jo, takže začneme na 0. Tím, že jsme nedeklarovali Ačku žádnou jinou hodnotu, tak vždycky začne na 0, na výchozím čísle. No a teď chceme, aby to načítalo, že jo, aby to přičítalo, takže dáme mu nějaký výraz, takže dáme A přiřazení A plus 1. Tím máme teď příkaz, který bude, tady to přičte k té už hodnotě A, takže tady je 0, k té přičte 1 a to celý ten výsledek hodí do téhle proměny, zase do té samé, jenom bude to jakoby výsledek. A tady vlastně bude probíhat ověření cyklu, takže until. Teď ta podmínka, takže A je větší jak 50, je to jednoduchý, takže do 50 pojede a pak už nepojede a následuje střední, jednoduchý. No a teď už jenom tady zadat write, no jako cyklus skončil, končen, pokračujte, enter, je to jednoduchý a readla, no, tak. V téhle fázi by nám měl ten cyklus fungovat. Vidíme, že to funguje. Píše nám to tady chybu. Nebo chybu. Není to taková chyba, je to spíš varování, že Ačko není inicializovaný. To znamená, že kdybych mu tady teďka zadal A při řazení 0, tak ta chyba zmizí. Jo? Je to jenom takový varování, ale začíná stejně od výchozí hodnoty, ale můžeme to tam také zadat, abyste to teda lépe pochopili. Takže si to spustíme, já tady teda zase projdu antivirem. Takže program funguje tak, že teda nám tady vypsá nějaké informace a teď chce zadat klávesu Enter a pak začne náš cyklus. Takže dám Enter a vypíše to ne 50, já jsem blbec. Chtěl jsem do 20, no dobře. Vypsal nám to do 50, aspoň vidíme, že to funguje. Že od 0 program jel až do těch 50 a pak vypsal, že cyklus byl ukončen, akorát, že tady jsem napsal chybu. Cyklus, ne, je to cyklus. A ještě tady, jakoby to od začátku, a tady dáme teda do těch 20, já jsem nechtěl do 50, ale vidíme první chyba, kterou jsme zaznamenali, že měl jsem tady nějaké chyby v textu, no ty musíme určitě dávat pozor a hlavně, aby program fungoval správně, takže když dám Enter, tak vidíme, že nám tady vypsal, odřádkoval, což vypadá i líp. Hlavně vypsal nám to moc rychle, my nechceme takhle rychlej proces, jo, a k tomu nám poslouží ta naše jednotka CRT. Už jsem vysvětloval několikrát podle struktury, kterou vám pokaždý ukazuju, že se deklaruje jednotka zde pod hlavičkou programu users a pak následuje ten název. Takže users CRT. Jsou i jiné jednotky, jo, není jenom CRT, ale o jiných jsme se ještě nezmiňovali a já teď jednu zkoumám, takže později se o nich povíme. Pak si třeba budeme zkoušet i společně tvořit vlastní jednotku. Ale to až někdy jindy. Takže použijeme naši jednotku CRT, která obsahuje funkci delay. Delay slouží vlastně k nějaký té odezvě, jo. Takže my tady dáme delay a do závorky zadáme její hodnotu, jakou chceme odezvu, že jo, a ta se zadává milisekunda.
Takže bychom zadali tam nějaký 2 sekundy, nebo sekundu dáme tam, nebo tam dáme 500, dáme tam půl sekundy, stačí. No, nesmí hlavně chybět střední, zase zkompilujeme, execute, to si pustíme, no, teď stisnu klávesu Enter a každých půl sekundy mi tam naskočí jedno číslo. Takže jdeme na to. Vidíme, že cyklus funguje jak má, jak jsem chtěl. A nemusíme zadávat jenom, aby to jelo takhle pod sebe, že jo? Tak když to nechceme mít pod sebou, tak to zadáme vedle sebe, no. Tak uděláme to takhle. Write. Jednoduchý. Úplně primitivní. Akorát, že to píše moc vedle sebe, že jo? To se vám taky nelíbí. Tak budeme pokračovat dál, no tak dáme takhle. Mezera. A řešíme to i takhle. Jo, a teď jsme si udělali vlastně příklad, kdy jsme vypisovali pod sebe, ale teď už píšeme i vedle sebe. A je to perfektní. Napsal nám to, že cyklus skončil a čeká na naší klávesy. Enter. Takže vysvětlili jsme si repeat until, je to stejný, nebo ano, je to spíš stejný jako cyklus while, jenom se liší v tom, že cyklus while funguje, dokud podmínka nějaká platí. Zatímco repeat until funguje v tom, že funguje dokud ta podmínka není splněna, jak už je splněná, konec. Zatímco tady už je splněná, takže funguje. Jakmile není splněná, nefunguje. Tady není splněná, tak funguje, a je splněná, tak končí cyklus. Je to opačný, ano. Takže z našeho tutoriálu je to všechno. Vysvětlili jsme se zase na nějakým jednoduchým příkladu. Kdybyste chtěli nějaký příklad ještě na repeat, until já cokoliv dalšího vymyslím. Je mi to úplně jedno. Takže já se s váma loučím a ahoj.